Filipe, můžem? Točíme. Tak pojď. V pohodě. Jak to dopadne? Nevím. Soustřeďme se jenom na to, co děláme. Protože Dan začíná dělat ten postup. Máme je na triku. Máme je na triku. Máme na triku. Je to povznášející, když můžete být u něčeho tak velkolepého, jako je líhnutí mořských želv. Je to až dojemné, jak by věci fungovaly, kdyby to lidi, kdybychom to nepokazili. Máme je na triku. Vajíčka mořských želv vypadají jako pingpongáče. Se kradou z hnízd a jedí se. Dneska už to nikdo jíst nemusí. V Indonésii hlad není a Číňani, ty se bez nich obejdou. Můžou jíst pingpongáče. A navíc, nechutná to nějak zvlášť. Máme na triku. Je na triku. Je na triku. Tohle slepičí si občas dám. Ale kdyby slepic na tom byl jako želvy, tak ho radši vysedím. Želvy už jsme skoro sežrali. A taky otrávili, upálili kvůli želvovině, udusili igeliťákama v moři. Tak je nechme alespoň vylíhnout. Aby bylo zase co masakrovat. To je teda blbej for. To nebyl for. Byl. Nechci být zbytečně sentimentální, ale tohle je jedna z želv, kterou jsme opravdu zachránili. Pomozte chránit mořské želvy. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme, že pomůžete. Máme je na triku. Máme je na triku. Máme je na triku. Také o mořských želvách bude jeden ze 6 dílů o ohrožených zvířatech, které Češi zachraňují. Na podzim v České televizi.